Je mou velkou radostí přivítat vás opět po roce na stejném místě. Nezbývá, než připomenout sílu tradice, sílu obřadu, který patří do našeho života stejně jako rozum a ratio. A přesto, že z hlediska rozumu se trmácet na nějaký kopeček není až tak, tak z hlediska srdce je to zásadní. Jsem šťasten, že tu můžu být s vámi. Je to náš společný svátek. Jsem šťasten, že tady mohu vzpomínat na učitele ze Zulku, který mě byl vším, který nastartoval můj životní cestu a následně u mnohých z vás vzbudil zájem o duchovní tematiku, o životní duchovní cestu. A to je, myslím, to, co by mu udělalo největší radost ze všeho, protože každý nástroj, který je určen k nějaké práci, v tomto případě zrozen, tak každý nástroj přece má za hlavní cíl svého života sloužit, plnit svoji práci. Samozřejmě, pokud to není někdo, kdo nástrojem není a chce se jen do té role stavět. Nehledejte u Zezulky, a chcete-li ani u mě, žádné myšlenky, které by vás vedly k manipulaci či zaváděly od jeho nauky, bylo by to bláhové. A vždy, než si uděláte nějaký názor, jste svobodní, tak prosím pěkně věc promyslete do hloubky ze všech stran, také ji prociťte a pak teprv zaujměte postoj. Je mnoho těch, kteří se pokoušejí tu či onde vtěsnat myšlení druhých do svých vlastních názorů. Ani já bych to ale nikdy nechtěl dělat. Na všech přednáškách slýcháte, že to, co mým prostřednictvím se dozvídáte od Zezulky, je předloženo, ale není to umíněná pravda, jste svobodní. Teď je to 22. ročník našich setkání, to už je opravdu velká tradice. A možná, že dnes chápeme někteří z nás význam té tradice i ještě jinak. Vlastně bych teď rád pozdravil i naše přátele z celého světa. Z Indie, Palaniho, do Kanady, Ameriky, Rakouska, Německa, Itálie, dalších zemí. Je škoda, že na tomto vzácném místě nemůžete být s námi, tak snad příště. V jakési houštině a křoví zapomnění zapomínáme často na význam věcí. Možná i proto je dobré se střetávat s jinou kulturou. A mnozí, kteří vystoupili na jinou horu a je na druhém konci světa, nazývá se Veliangry a také Malý Kajláš, si uvědomili, jakou váhu a sílu má tradice. My tady vystupujeme na naše Veliangry. Je to tady a zde. Je to tak posvátné, že mnoho spoutníků ani nedomyslí. Tam musíte stoupat mnoho a mnoho metrů, až do 2,5 kilometru, po nekonečném schodišti, které má kilometr. A tady ten malinký kousek je možná jednou setinou, možná tisícinou té obtížnosti té posvátné hory tam. A přesto je to stejné.
Každá podoba se musí otevřít. Neotvírá se rozumem, ale otvírá se srdcem. Mnozí před vámi toto místo otvírali statisíce, možná let zpět, tisíce určitě. A pak upadlo v zapomnění. Nyní se odkrývá význam tohoto místa rok za rokem. Je to něco, co patří k nejvzácnějším místům naší země. Ať je to chrám svatého Víta a jiná místa. Od věků posvátná shromaždiště pro duchovně pracující. Tak i zde. Budu se těšit, že mi Bůh dá ještě alespoň pár let, abych se tu s vámi mohl setkat. A doufám, že za těch pár let budu moci, stejně jako dnes, zapálit pomyslnou svíčku. Teď je to jedna svíčka. A to je vám zvláštní. Jedna svíčka se sfoukává dobře, ale jste malý, je vám jeden rok, tak se sfoukává špatně. A když je vám hodně, tak těch svíček je zase tolik, že je nesfouknete zase. Takže těch pár bude asi nejlépe. No ale tohle je první svíčka, která hoří pomyslně za náboženskou společnost, společenství Josefa Zezulky. Je to rámec, je to reálný rámec, je to rámec zapadající do této země a je velikou a velikou radostí i to. Dá-li Bůh, bude dobře sloužit všem, kteří budou užívat řádu, který musí být ve všem. Nic na světě není jenom tak, prostě tuhle, tamhle a ono se to spojí. Všechno potřebuje svůj vlastní řád. A tak i duchovnost. Když pozorujete své bratry v koncích světa i zde, vidíte, jak je to stejné. Protože duchovní cesta je pro všechny stejná, ať se hlásí k tomu či k čemu. Protože duchovní cesta je cesta člověka a člověk je jeden. Není člověk křesťanský, židovský, já nevím, muslimský nebo nějaký jiný. Je člověk, který si něco přijal a něco si myslí. Něco vzývá, něco praktikuje. Všechno to ale nemůže jít jinam, než tam, kam to vede, stejně jako kapka stéká po nakloněné roviny jen tam, kam jí vede gravitace. A představa, že by to mělo být jinak, je sice možná, a jedna výjimka ze všech možná je, ale všechny ostatní půjdou tudy. Těšme se tedy z toho místa setkání zde. Teď vás poprosím, abyste na chviličku zavřeli oči. Děkuji. Teď poprosím ty, kteří chtějí tento rok přistoupit ke slibu, aby přistoupili oni ke mně a položili na znamení tohoto slibu dva prsty na žezlo a zároveň tak vyjádřili svůj souhlas, který se týká slibu těm, kteří přijali. Tak tedy, ty, kdo jdeš učením, které jsem přijal a které se snažím listu tlumočit, ty, kdo přijímáš a zdůvodňuješ si přijaté poznání životních zákonitostí, ty, kdo v poznané pravdě chceš jít dále,
chceš ji rozšiřovat a tak vývojově vyspívat ve své bytosti? Ty, kdo chceš přijaté uplatňovat na sobě a předávat druhým? Ty, kdo jsi pochopil, že ty sám jsi každý druhý, který v tvůrčím díle jest? Ty, kdo víš, že jakákoliv nedokonalost v tvůrčím díle je právě jen tvoje nedokonalost, protože jednou pochopíš sebe jako vše? Ty, který proto chceš a musíš být nejprve kladnou složkou tvůrčího díla, abys později byl rovnovážnou složkou. Ty, který víš, že rovnováha patří k podstatě, ze které jsi vyšel a do které jdeš. Ty, kdo jsi přijaté pravdy vzal za své. Ty, kdo chceš za nimi stát a dál je předávat. Ty jdeš cestou, způsobem, který nyní započíná a je symbolicky vyjádřen znakem, kde je v obraze smysl a podstata tohoto duchovního učení. Byl mě učení předán, stává se také tvým, jestliže se rozhodneš tyto nauky přijmout a dle nich se řídit a měnit, věrně při nich stát a dále je předávat. Učení není pouze mé nebo tvé, to patří celku. Přijmeš-li tuto cestu, kterou jsem přijal a kterou předávám, přijímáš i její symbolické vyjádření, tento znak, předáváš-li učení dále, předávají i tento symbol, který bude zevně spojovat věrné v duchovním bratrstvu ve vzájemné podpoře sebe i cíle. Přetrvá věky, protože vyjadřuje bytí, není nový, je pouze nyní sestavený a přinesený k oslavě duchovního jara, nového života, který otevírá souhvězdí vodnáře. Pamatuj, že nauka, kterou přijímáš, není ti dána proto, aby se stal pánem nižších tvorů, ale naopak, aby s nižší podporoval a jim sloužil. Sloužíš-li jim, sloužíš a pomáháš sobě, protože jednou pochopíš, že ty jsi vše. Jehova. Tak to byl text slibu. A teď vás poprosím, abyste přistoupili ke mně. Tak. Dobrý den, vítám vás. Poprosím. Všichni, kteří jste slibovali teď i kdykoliv jindy, mějte na paměti, že vy tvoříte univerzitu, je to vaše věc. Mějte na paměti, že vy tvoříte církev, společenství a i to je vaše věc, naše věc společná. A tak se snažte, aby při vstupu byly rohožky plné bláta a vaše boty čisté jak alabastr. A teď poprosím další. Pojďte, prosím, pojďte. Pojďte ke mně.
poprosím dva páry, které už čekám. Pojďte blíž, prosím. Než nám začne pršet. Vítám vás. Tak. Tak. A teď si dovolím co nejpokorněji požehnat všem zde i jinde stojícím. S pomocí všech bratří ze Zulky, všech, kteří jdou duchovní cestou, s pomocí, o kterou prosím. Děkuji. Budeme, pokud možná, zahajovat v udaný čas, tedy v 15 hodin. Pokud se to podaří, pokusíme se o to v Praze. Čeká vás, no, uvidíte sami, nejunikátnější výstava, jaká kdy byla. Tak jsem zvědav, jestli vás to potěší. A teď prosím, přátelé, a tak. Tak. Děkuju. Jde domov můj, jde domov můj, voda hlučí, polučí nám, bory šumí po skalinách, sadě sní. Thank you.
Autobusů. V kolik hodin? Ve 2:45. Pokusme se tedy odjíždět ve 2:45 dole z parkoviště. Kolik je hodin, prosím? 1:22, tak to bychom mohli přiměřeně stihnout. Dejte pozor cestou dolů, ale zkuste to stihnout. Děkuji všem.